za prvý, aby mi to jelo plynule, a za druhý, aby vás to bavilo, aby vás to nějak nenudilo. Takže, na to příběh o, že se ten chlápek jmenuje Carl Johnson, a je to příběh, že on se stal nějaký gangster nebo něco počkal. Jo, to je první mysl. Jo, jo, to je ten tlustej ten, co nás pak zradí, hajzo. Tak si ví, a candle. Tak jo. Ona. Co děláš, blbečku? To neumíš, co, vole? Abych měl jít rychle. Ty vole, já myslel, že je to tam, vole. To jsem za debily. Vole, ne! Ty debile! O, fakt, super. Dve. Půjde, něco se mi tady s tím stalo. Takže lidi, nevím, co se mi s tím stalo, ale instalace od Mafie se mi ukončila, takže žádná Mafie, ty vole, jsi debil, ne, dělej vem to kolo, debile. Takže budu se pokusit stáhnout jinou, tak ale... Vole! Máme tady u sebe toho zmrdi. A pojď, Ryder. A co mu zřejmě musíme následovat? Kudy, že? Wahoo! Wahoo! Jsi zaseknul, ty vole. Kde jsi, ty blbejčku? Jo, tady. Jsi ubrali život, vole. No prdele, já to nevědu teď. Chybně musel tak byla, no. Počkej na mě! Počkej mi! Ty vole, jak to je blbec! Můžu se šipit. Ty vole, oni musel se tebou, to jsou sráči! Až lové. Debilní. A je před ženu a budu tam první! Jestli ne, tak já se zabiju! Jo! Ty vole, Ryder ten tam skilluje, ty vole. Děláš, ty debil. A teď jak se... No proto, debile. Uh-huh.
To kurva bylo? Takže mám prachy a od. Takže tak uděláme ještě jednu misi a... A pak... Musíme... Dobře. S tou mafií, takže nevím, co s tím je, ale zase mi to nějak pokusí, zase to nějak spraví. Ty vole, kam jedem teď? Vypadá, že to víš, jo. Tak, čekaj, tady na mě Ryder. Ty vole, to vypadá jak Samuel Jackson, vole, ten kadeřník. Cezar. Ty vole. Go. Prosím. Ty vole, jo, to není špatný. Tak, díky, Míšo. Tak, darec. Ryder si tam volí tričku, no jo, potáhni si. Tak co? Ne. On to chce ten ideál dvakrát, že jo? To je debil. No, Kára se tam vyblil. No jo, Ryder namachrovaný. S punčochou na držce, idiot. Ty vole, ztrátí detechniku. Měl ještě, vole. No, já bych tento let's play už ukončil. Takže děkuju, že jste se koukali na tento gameplay, let's play. Pokud se vám líbil, tak dejte like nebo odběr. Like a odběr nebudu moc rád, takže jednou děkuju. A... Later, homie. Takže... Ještě se tady uložíme. Takže děkuju ještě, že jste si tento Let's Play pustil, ne, pustili a čus!